Tak ďakujem pekne, ale myslím si, že když každý hráč dal dneska tú individualitu svoju, tak to šlo vidieť, že proste sme vyhrali tady zaslúženie 3-0. Není to jenom o mne, ale je to proste o celém týmu a když to vzadu klape v obrane, tak do útoku môžeme byť úspešní a dneska sme to dokázali. Škoda toho, že sme ešte tie šance, co sme niektoré mieli, nevyužili, pretože by sme sa takhle posunuli na první místo, ale musím říct, že klobouk dole dneska pred všema. Dneska tá obranná formácia bola možno úplne bezchybná, to bol fantastický výkon. Ty aj dopredu si veľmi často pomáhal zakladať tie protiútoky. Som zvedavý na tie čísla, ale cítil si aj ty to tak, že máš tam stále priestor, rezervu, že môžeš chodiť dopredu? Tak, moje pozície levej pek akože zase tak není. Hrával som to, ako keď som bol v zahraničí, ve Skotsku, nebo tak nejak. Ale jak říkám, můžu to hrát, musím se tomu ještě dostat, asi jsem se už do toho dostal trošku, jak vidím, protože se na to fakt jakože cítím. Ze začátku jsem říkal trenérovi, že asi do toho útoku nebo podpora tomu Jusufu moc nebudu dávat, protože musím ještě zjistit, co a jak, ale myslím si, že nám to teďka jakože na té levé straně docela fajn funguje. A neviem, uvidím, berem to ze zápasu na zápas a proste, když sa mi tam bude dažiť, tak nemám s tým problém. Do akej miery dnes ovplyvnil ten zápas náš veľmi rýchly gól, že sme od 4. minúty vyhrávali, vy ste sa upokojili, krásne ste ich napadali vpredu? Tak to bol náš cieľ ze začiatku na ne vletieť, proste snažiť sa dať v prvních 5-10 minútach gól, čo sa nám podařilo. Tam Jusuf proste krásnou akciu našel Cajmona a dokázali sme to, co oni dělají hodnekrát proste. Potom nám Dunajska trošku zaskočila, že přebrala hru, ale myslím si, že ten druhý gól nám potom hodně pomohl, protože 2-0 je do poločasu a udržet to bylo důležité a v druhém poločasu jsme si řekli, že prostě těch prvních 10-15 minut bude nejdůležitějších a my jsme to udrželi a dali jsme na to ještě ten třetí gól, což jsme rádi. A jenom říkám, škoda, že jsme nedali 4-5, protože ty šance tam byly.